Tak jedem, jo? Ahoj, Sebičku. Ahoj. Řekni jája. Jája. Řekni. Jája. Řekni šančan. Šančan. Řekni tati. Tak. Řekni mami. Mami. Řekni babi. Babi. Řekni svítí hvězdička. No honem, jak to říkáš? Ano. A řekni díra. Díra. A co dělá džiha? Kde je? Hači. Hači? A co dělá? Hači. Hači? A co Pi. opi dělá? A co ještě umíš říct hezkého? Řekni Betty. Betty. Řekni Zuzi. Řekni Milan. Mia. Tak, co ještě bychom ti tak dali, Sebičku? Řekni auto. Řekni kola. A řekni hokejka. Pořádně. Kika. A řekni flak. Ja. Ještě. Ja. Ještě. Ja. Ano. A řekni hači. Hači. Hají. Haji. Řekni opi. Opi. A kdo jsi ty? Jaji. Kdo jsem já? Tati. A kdo je tam? Mami. Mami, ano. A co dělá mami? Opi. Opičky dělá? Hači. Hači dělá? A to dělá i džiha? A kde je? Tam je. Ano, tam je taky. Tak udělej papa Papa. a řekni čau.